OK, takže zdravím dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítá vás Frexin u již třetího Akinátora. Dneska budeme vlastně hádat vlastně tři postavy a tou první je politik, druhou bude youtuber a třetí bude nějaká smyšlená postava. Takže je to z toho, co jste si psali u minulého videa vlastně do komentářů a byl bych rád, kdybyste i u tohohle z toho videa psali do komentářů, co byste chtěli, abych hádal nebo aby Akinátor hádal v dalším díle. Takže můžeme jít na to. Takže naší první postavou je David Rath. To je vlastně politik, bývalý, já nevím, ministr čeho nebo co to byl a určitě znáte tu jeho aféru vlastně s vínem, s takzvaným vínem, kde měl vlastně ty miliony a je za to zabásnutý nebo už je na svobodě, já vůbec nevím. Takže OK, takže jdeme ho tedy hádat, nemyslím si, že o něm hodně vím, takže bude to celkem zajímavé, vím o něm hodně málo a vlastně jsem si to ani nijak na Wikipedii nehledal, takže zkusíme to. Takže první otázka zní, jestli je náš charakter starší než 30 let. Tuším, že David Rath má určitě více než 30 let, takže dáme yes. Ano, je to politik Jan. Ano, je to politik. Ano, je z České republiky. Ne, není to alkoholik. Ne, není mrtvý David Rath. Is your character the president? David Rath určitě není prezident a doufám, že taky nebude. A není ze Slovenska a není tlustý. A nenosí brýle, možná ano v nějaké té jeho poslanecké sněmovně, ale určitě ho neznáme jako brýla toho člověka. Is your character involved? Involved, sorry za angličtinu, ale já jsem v ní velice slabý. Takže, is your character involved in criminal investigations? Nevím, co to je, ale tuším, jestli to má nějakou kriminální minulost, možná ten člověk, ale dám yes, asi jo. Is your character the bodyguard of an arms dealer? Netuším, co to je. Dám no. Is your character a social democrat? Tuším, že ano. Is your character from the Bayonetta series? Určitě ne. Možná, že to je nějaké porno americké, v kterém David Rath hrál, ale asi ne. Does your character say I am right, ladies, lot? Asi ne. Tuším, že ne. Propon of Gamergate? Asi taky ne. Is your character from Uruguay? Tuším, že z Uruguay David Rath určitě není. Is your character associate, já to nebudu radši překládat, bo se budete smát. With clothing, není nějak spojován s oblečením. Nevím, jestli David Rath hraje nějaké tajko. Does your character have a brother? Možná, probably dám. Has your character been in prison? Ano, byl ve vězení. A je to David Rath! Co tam má za fotku, to vypadá jak Smigl z Pán prstenů. Takže Akinátore, výborně, prvního politika si uhádl, ale uvidíme, jak se popereš vlastně s youtuberem. Takže jdeme na to. Takže youtuber bude, jak jste si psali do komentářů, pan ikona českého gay YouTube gay celkově ikona, kterou určitě znáte, je to Jan Zelenka. Takže uvidíme, jestli pana Zelenku dokážeme jak my, tak Akinátor uhádnout, protože já o Zelenkovi vím hodně málo. Takže jdeme na to. Is your character Čech? Ano, je to Čech. I když mluví občas slovensky, ale je to Čech. Is your character, jestli má víc než 50 let? To asi ne. Ne, není to žena, i když bych tam dal probably, ale dám no. Ano, je vlastně youtuber, není to let's player. Dělá zábavné, pro někoho zábavné videa, pro někoho velice pohoršující videa, ale dáme yes, dělá celkem zábavné. Ne, nenosí masku. Nevím, jestli spí s Teddy Bearem, dám asi no. Jestli má Zelenka bratra nebo sestru? Asi ne, předpokládám. Ano, je to homosexuál, ano, je to gay, když už to tak chcete vědět. A ano, je to Jan Zelenka, Čech, youtuber gay. Takže výborně, takže Jana Zelenka to uhádlo úplně neskutečně rychle. Nevím, kolik to bylo otázek ani, musel bych to potom spočítat, ale opravdu nevím, ale bylo to hodně rychle. A naší třetí vlastně postavou je, a to jsem dámy a pánové zapomněl, co jsem chtěl, já to tady mám napsané. Jo, a naší další postavou je vlastně postava z The Big Bang Theory, jinak vlastně teorie velkého třesku a je to doktor, dámy a pánové, zdůrazňuji doktor Sheldon Cooper, který vlastně se zabývá
Já vlastně ani nevím, čím on se to zabývá. Nějakýma částicema, nebo já fakt opravdu nevím. I když ten seriál mám velice rád, tak jsem zapomněl, čím se ten Sheldon Cooper vlastně zabývá. Ale já jsem to věděl, ale nedokážu si vzpomenout. Určitě mi to napište do komentářů, pokud to víte. OK, takže jdeme tedy na to. Takže play again. Takže jdeme zkoušet uhádnout doktora Sheldona Coopera. Takže není famozní díky YouTube, i když tam má nespočetně hodně videí. Jestli má nad 30 let Sheldon. A já bych dal, že ne, probably dám, nejsem si tím úplně jistý. Ne, doopravdy neexistuje, ano, má černé vlasy krátké, ne, není spojován s Akinátorem, ne, není to nějaký fighter, ne, není z České republiky a není z žádné Walt Disney, science fiction, nevím, prostě že žádné pohádky není. Does your character live in America? Ano, žije v Americe, ano, je z TV series, a ne, není z pohádky. Ano, je to vědec, ano, je hodně dlouhý. Is your character divorced? Nevím, co to je divorced. Nem probably, protože opravdu nevím. Ano, je z Big Bang member, a vlastně je člen Big Bang Theory. Have a roommate, já opravdu nevím, co to je některé ty slovíčka, takže se vám omlouvám, ale dám probably. Is your character mother alive? Ano, žije. Nevím, jestli má modré oči, ale tuším, že nemá. Dám no. Ne, není to žena. Does your character have a son? Ne, nemá syna. Ne, není spojována s jeho matkou. Link to comedy, ano, je, ano, je tal, ano, ne, neexistuje, nedělá YouTube videa a ano, je to, a jak je tam zdůrazněno, doktor Sheldon Lee Cooper. Takže je to vlastně The Big Bang Theory Man a už mi rozesmívá, jenom tím by se na něho koukám. OK, vlastně tři postavy, v každém sérii máme vlastně tři postavy, takže pokud se vám vlastně tohle videjko z Akinátora líbilo, určitě zanechte like pro další videa, určitě taky dejte like z Akinátora, pokud ještě nemáte odběr na tohle kanálu, tak dejte jej odběr a já se s vámi loučím u dalšího Akinátora nebo u dalšího Let's Playe. Čusík.